Sport. Trablíkův nejlepší přítel. Přestaň, to lechtá. Tak běž pryč. Vyti se. Vypadáš dobře, hezkej, úžasnej ze všech úhlů. Přečtu si, co budu dneska dělat. Pozor, házím polední tisk. Sport je cinkálkův nejlepší přítel. To je skvělý nápad. Sport je nejlepší přítel. No jasně, jdu na to. Raz, dva. Kopnu a go. Se nepovedlo, to byla nuda. Musím přidat na intenzitě. Jsou tohle mé běžecké botečky? Aha, už to mám, běhání, no to je ono, jasně. Měl bych jít říct Marianě o výhodách provozování sportu. Bylo by sobecké mlčet. Dobré jitro, Mariano. Dobré jitro. Nebo spíš odpoledne. Mé odpoledne začíná až po snídani. No dobře, prosím, posluš si. Proč utíkáš? Protože jsem začal sportovat. Koleduješ si o problém. Hned mi to dej. Na rozdíl od tebe. Ne, dej to sem. Jak jsem řekl, začal jsem sportovat. A mimochodem, tobě bych to radil taky. Pěkně děkuju. Proč nejdeš dělat to, co teď děláš někam jinam? Mariano, máš nějaký džem? Ještě bych chtěl džem. Promiň, koláčky jsou lepší s džemem. Sundám to. Nech toho. Nešlapej mi hoták po stole. Prší koláčky. Počkej, co to děláš? Ne. Mé oříšky. Prostučeš si je. Kryju ti záda. Máš pořádný švih. To bylo o vlásek. Nedala bys mi aspoň něco k pití? Joe Sponsadu? Ukazuje se, že docela válí. Kryl jsem jí záda a ona mě málem zabila. Až jim pryč. Co to vyvádíš? Ahoj, Pančo. Jsem tu vlastně pracovně. I já tě zdravím. Jsi docela hbitý kluk. Jasně. Tak mi pověz, dělá ti běhání fakt dobře? Ano, velmi. Sport dodá sílu. Tady máš argumenty. Je! Yeah! Kde jsou ta blikátka? Na nebi! Cvičení prospívá zdraví. Tak proč neběháš? Bombonky! Já trénuju psychiku. Ta je stejně důležitá. Jakože vždycky ty bombony najdeš? Proč ty je schováváš? Moje knihy! Literatura, slovník, chemie, fyzika, biologie a na zadku trigonometrie. To je na bloce štění. A ještě. Pomoc, pomoc, držte. A ven. Jak je libo? S těmi knížkami je to dobrý trénink. Raz, dva. Ne. Že prý umí schovávat bombony. Raz, dva. A jsem tu. Už je tu zas. Ahoj, Nikolo. Má
Máš tu něco zajímavého? Ahoj, Trablíku. No, páni, podívejme, co tu máš nových věcí. Hele, co je tohle? To je... To nic není, vůbec tomu nic. Tomu říkáš nic? Ne, Trablíku, sem nesmíš. Řek sem ne. Je to moc důležitý model. Molekulární. Ne. Ukaž, prosím, pěkně prosím. No dobře, tak pojď. Ale na nic tu nesahej. Nebudu, přísahám. Páni, to je pěkný. Je to nová verze hry, vylepšený Cinkálkov. Krásný ergonomický design, digitální podpora, dlouhá výdrž baterie a především maximální pružnost a pevnost. A... Ne, co jsi to proved? Teď abych všechno opravoval. Nehází to na mě, to je klid. Ten pomáhá proti stresu. Já radši běžím. No fakt! Hrajem? To bude nejlepší hra na světě. Princ a princezna. Viď, Fine? Jo, jen je škoda, že tam není kráska v nesnázích. Z těch jsem to, Waffhouse. Máte tam roli běžce? Já už vím. Můžu hrát rytíře kvapku. Tahle barva ti vůbec nesluší. Jak tohle víš? Předvedu vám být nebo nebýt, o to tu věřím. Naše kulisy. Kolikrát jsem říkal, ať... Počkej, ne! Pomoc! Pomozte mi! Zase jsem to přehnal. Grácie, zachráním tě. A ty? Ty zachraňuj, já musím běžet. Tahle verze hry je mnohem zajímavější. Chytím tě. Pomoc! Vydrž, už se blížím. Mám tě. Chtěl jsi scénu s kráskou v nesnázích? Taky že jo. Fakt jsem jí chtěl. Katko, ty, Katko! Co? Proč se nejdeš proběhnout ven? Pracuju, nemám na nesmysly čas. Ale přála si, že máš vztah ke sportu. Aha, už to chápu. Prostě jsem jen nevěděla, o čem psát, chápeš? Tak jsem psala o sportu. Jak jsi mohla? Já ti věřil. Takže to bylo k ničemu. Úvodné tréninky, spocené dlaně, putíře na nohou. Nerozumíš mi. Sport je důležitý, ale já prostě nemám čas. Musím psát a psát a psát. Jak jsem mohla? Tak důvěřivý. Nic nesahej. Jsem novinami, krabici, co vlastně jsem? Neřád, vidíš ten nepořádek, co jsi nadělal? Už toho ne! Ne, můj drahý milý tiskovský stroj! Ne, ne, ne! Se, mám to na kameře! Zpomal, nebo nebudeš v záběru! Vážně? Přes určité riziko úrazu. Z čeho jste všichni tak nadšení? Trablík mi zničil můj model. Ale prosím tě, Trablík nám ukázal, že sport může být zábava. Jo, to jsem ukázal. Říkal jsem si, že Trablík by mohl být naším trenérem. Jasně, to je skvělý nápad. A pro sebe jsem vynalez nový sport. Jaký sport? No, ten, co vás rozhýbe. Работает?
А теперь смотрите во второй серии. Только чш. Ochránce. Trablíkův letní koutek. Když se všude kolem dějí divy, není v našem městě nudný žádný den. Tohle bude asi problém. Pojďte mi pomoct! Pančo, zachraň mě! Kam jsi to šel? Pančo, zachraň mě, prosím, prosím. Tak dobře, už neřvi. Za tlapku ne! A pojď. Dobrý. Pančo, zachránil jsi mi život. No jasně, ty jsi můj hrdina a já tvůj dlužník. Nebuď patetický. Nejsem, můj život byl ve tvých rukou a ty zdržel. Ať je to jak chce, musím teď zachránit i já tebe, kamaráde. Jsem ti za to vděčný, ale není důvod mě zachraňovat. Jasně, ale neboj, já už něco vymyslím. Tak dobře. Ale můžu už jít? Běž, Pančo, běž! Už se nemáš čeho bát. Teď na věky patříme k sobě. Pančo a Trablík. Pančlík! Tak co říkáš? Co se to tu děje? Buduj odtady, jak se to... Opevněný obranný systém. Nastražil jsem alarm, začal kopat příkop a obehnal prostor ostatním drátem. Na, zkontroluj plánek, hej! Nástup! Vlastně ses. Že to nestačí? Máš pravdu, Pančo, na 1000%, na milion. Musíme posílit obranu, chce to hlídacího psa, na medvěda. Strašného ledního medvěda! Jenže my tu lední medvědy nemáme. To není tak jisté, Pančo. Páni, povídám mu, že tady přece nemáme lední medvědy. A co on na to? Stůj, ani hnout! Neboj, Pančo, nic nezmůže. Trablíku. Co tě to popadlo? Ruce vzhůru. Před nikým ruce zvedat nebudu. Jasný? Jo, tuk, tuk. A mám tě. Budu kousat. Okamžitě toho nech. Ruce pryč od mého batohu. Koukni, co tam má. To není moje, kde jsi to vzal? Trablíku, neblázni, přestaň s ní. Zbláznil jsi. Jsi můj hrdina, můj kamarád, vítej. Tak dost. Batoh je můj. A co je tohle? To je zbraň, ne střelná, ale funguje. Co to meleš? Ty tomu nerozumíš. Pančo, co to bylo? Nemám vůbec tušení, ale asi mám problém. Čerstvě ozdobený, pozruš si. Díky, Mariano. Tady je božský klid. Nikdy nevím, co se stane dál. Mňam. Zadrž, musím ho ochutnat první. Co je? To je můj dort. Co se to děje? No, jak bych to popsal? Tahle potvůrka se rozhodla mě všude chránit. Už chápu. Další z jeho nápadů. Viď, drahý. Mary, já mám žízeň. Určitě. Neúčinkuje ten dort? Co? Jak by měl účinkovat? Ten dort byl otrávený. Otrávený? Co teď se mnou bude? Jak to mám vědět? Tady ještě někdo otrávený dort nesměl. Moc krát děkuju, Mariano. Pěkně si ho vystrašila. Já tomu říkám léčba šokem. Rychle zabírá, ale nevydrží moc dlouho. Ahoj, Fine. Pančo, kde máš ochránce? Tady jsem! Nikolo! Ahoj, Pančo! Co to dělá?
znamenat? Trablíku, pust mě ven z mého domu! Pančo, proč jsi tam... Ty Andy! Pančo! Pančo, otevři mi! Ježíš, Andy! Počkej! Jen si běž! Pančo přijímá návštěvy jen ve středu. Tohle, že má být obraz, to mě podrž! Léčba šokem. Ho, to je ono! Léčba šokem. Pomoz mi! Pomoz! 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 Sám? Co tam děláš? Nevím, jak se dostat dolů. Potřebuju svého věrného ochránce, aby mi při tom pomohl. Tak dobře, skoč! Jenom tě rozmáčí! Asi jsem si zlomil nohu. Odneseš mě? Můžeš si pospíšit, začínám mít hlad. Asi jsem si zlomil i druhou nohu. Nedívej se na mě a na to nemysli. Nechci tě už chránit, končím. Chceš snad říct, že mě opouštíš? Ne, ty sám se pouštíš, nebo co to, to jsem neřekl. Ty nerespektuješ hranice, jsi dotěrný a vlezlý. Prostě mi lezeš na nervy a ledního medvěda si strč za klobouk. Ono to zabralo. Pančo, už jsme tady. Pančo, počkej. Žádné strachy. Můj ochránce je pryč. Tak jsem konečně v bezpečí. A medvěd? Kde je medvěd? No, ten se ještě neprobudil. To víte, není to lehký úkol. Hlídat cinka. Pomoc! Našim dětem, ochráncům. Ну что опять? Сколько раз говорил, не отвлекайте творца, когда его посетило вдохновение. Денек. Ой, я хотел сказать, добро пожаловать в мою мастерскую. Třetí patro. Nízkopodlažní stavby jsou nudné. Přežitky minulosti, jenom přízemí. Nejen nudné, ale i neúčelné. Souhlasím. Jistě, je předčasné mluvit o velkoměstě, ale jedno vím. Cinkálkov poroste do nebe. Prototypový model je skoro hotov. Netoužím po slávě, ale skromně ji přijmu, když budu muset. Hlavní věc je začít. Výškové budovy. A přesně tohle mám taky v plánu. Přesně to mám já v plánu. Sejmu z několik kustátí. Thank you.
Ahoj, ahoj. Ahoj. Co zas máš, Trablíku? Přesně jak jsem si myslel. Co je? Ale nic, jen... Fuj, to jsem se lekl. Co to je? Skutečná a nedostižná krása. Ne, nic si nenamlouvej, ta soka je nejvíc průměrná. Ty tomu vůbec... Ty máš přece na mnohem víc, musíš mířit výš. Postavme třetí patro. Ale proč? Co proč? Jak se můžeš takhle ptát? Jseš umělec nebo ne? Jo. Miláček Mus, tvůrce? To se ví, jsem mistr štětce. A někdo jako ty potřebuje tvůrčí prostor. A taky moderní myšlení. Podívej se, hezký? A co tenhle? Ten je moderní až dost. Kdepa? Výškové budovy jsou cesta k zítřku. Tohle si vážně myslíš? Jen si představ, titulek přes první stránku novin. Cinkálkov má třípatrový dům. Postavil ho velký umělec Andy a stejně velký stavitel Trablík. Tohle to by, myslím, znělo líp. Andy právě vykročil ke hvězdám. Andy a Trablík. To je fuk, to jsou jen detaily. Tak jo, přidavači, ty sežeň nářadí. A já... načerpám inspiraci. Jsem taky stavitel. Zase jen detail. Tyhle plány. Nad těmi usínám. Jeden nářadí. Prima. Budem improvizovat. Chyba zvolit tak smělý přístup. Skutečné umění nezná kompromisy. Děláš takový svinčíko? Chtěla jsem se tě zeptat na to samé. Andy? Neboj se, Mariano. Jde to podle plánu. A podle jakého plánu přesně? Stavebního plánu, milá Mari, byla úspěšně provedena demontáž střechy a hlásím, že přitom jediný nosný prvek nebyl poškozen. Vím o prvku, který bude poškozen, protože plácá nesmysly. Všechno máme pod kontrolou, Mariano. Rozhodl jsem se postavit třetí patro. Jsem skvělý architekt a skutečný vizionář. A tohle je Trablík, můj přidavač. Stavitel, ne přidavač! To je detail! Nač potřebuješ třetí patro, když nemáš ani druhé? Ty se ptáš proč? Z mnoha důvodů. Víc čerstvého vzduchu, slyšíš zpívat ptáky. Pojď, ukážu ti to. Ten nádherný výhled. Ale jak se dostanem nahoru? Brzy tu bude točité schodiště. Neboli schody do nebe. Ale zatím tu máme žebřík do nebe. Páni, to je nádhera. Vidíš, já to říkal.
Tobias, co budeš dělat s tímhle? Mohli bychom to přečkat u tebe doma, veď Mariano? Já to mám daleko domů, hrozně zmoknu. Kde pak? Nestojím o žádnou destrukci v domě. Schody do nebe. Andy, díváš se na mě, tak... Andy! Před vámi schovat. Uznávám, že mám sice jen přízemí, ale pod střechou. Ale já nikdy... Klid, já jen žertuji. Nech si ty vtipy, Mariano. Teď jsem potulný umělec. Umělec musí trpět. Ale netrap se, všechno opravíme. Podívej, i pršet už přestalo. Hlavně nesmíš tolik důvěřovat tomu svému přidavači. Jsem stavitel! Ostatně já jsem svou práci odvedl, střecha je zbořená a to byla má práce. No moment, ty jsi říkal, že postavíme třetí patro. Ty malý kazy světe. Co? Ty jsi básnil o té inseparaci a teď je to má vina? Tady to máš. Já nejsem tvůrce, jsem destruktor. Víš co? To vlastně nezní tak špatně. Jsem destruktor. Tak jo, je to tu zas. A pokud jde o tebe, Trablíku, máš výpověď. Ne. No a co teď? Teď musíš pozvat Nikolu, ten ti pomůže. Tak tady jsou ty moje plány. Ani se neptám, jak se sem dostali. No, tak ty byla to má vina. Odpustíš mi? Ani nápad. Andy! No dobře, taky mě to mrzí, nejsem lepší. Nikolo, zkusíš to opravit? Teď nemám kde tvořit a inspirace nepočká. Pro začátek, než začneš něco dělat, přečti si pořádně návod. Za druhé, nedělej nikdy věci napůl. A za třetí, vemte nářadí a pojďte za mnou. Teda já nikdy nejím bombony po půlkách. Nikolo, můžu být stavitelem? Ne. Tak aspoň přidavačem. Dobře, ale na nic nesahej. Trablíku! Našim dětem tvůrců. Техника. Раз. Педакур, ничего тут не трогай. Как же я, интересно, тебе интервью давать буду, м? Молча. А что за пирог у нас получился? Смотрите в четвертой серии джингликов. Педакур! Траблик, шеф-кухарем. Mě to tu voní. Dej mi něco dobrého. Honem, nebo ti tu umřu. Ale nač ten spěch? Protože si musím něco rozmyslet. A Pančo mi říkal... Počkat, co říkal? No prostě, že se ti líp přemýšlí, když si dáš něco dobrého... k jídlu. A o čem budeš přemýšlet? Co to je? To je marináda na ryby, ale ještě není hotová. A řekla jsem, že ji smíš ochutnat? Měl se zeptat. A když se nezeptám, co pak? Bych musela použít? No jasně, váleček. No dobře, ty malý lumpíku.
Díky, jsi hodná. Víš co, milá Mariano, když mi dáš čokoládu, jistě se s tebou rozdělím. A co když nedám? Tak nikdo nedostane nic. Ach tak, a o čem jsi to chtěl přemýšlet? O tom, co bych mohl dnes dělat. Nudím se. Tak si najdi práci. Já vždycky zaháním nudu prací. Prima nápad, už vím. Pomůžu ti v kuchyni. Podívej se, co děláš. Naděláš víc škody než užitku. To je ale krásné. Vypadá to jako když sněží. Tomu říkáš krásné? Podívej se na ten nepořádek. Vypadáš jako knedlík, jsi celý obalený v mouce. To je fakt, to opravdu jsem. Jo, jsem velký mluvící knedlík. Já už vím, dostal jsem nápad. Ty si mě teď chováš do ledničky. Až někdo přijde, řekneš, co pak to tu máme v ledničce? Otevřeš ji a já... Nemůžeš se schovávat v ledničce, to ne. Všechno bys mi tam směl. Všechno ne, na mou duši. Za chvíli bych už nemohl. Ty se hrozně podceníš. Jseš sice malý, ale žaludek máš bezedný. Na všechno. Ale počkej, chladnu? Dostala jsem nápad. Říká se, že chlad ti vyčistí hlavu. I když u některých tvorů je to možná zbytečné, není tam už co čistit. Koukej vylézt, okamžitě. Ahoj, Mariano. Ahoj, Katko. Co to je? Je živá. Ona je živá. To je senzace. Trablík si chtěl posedět v ledničce. Ale mě to nevadí, aspoň jsem si v ní uklidila. Já myslel, že tam máš karamel, ale byla to hořčice. Kdo dává hořčici nahoru na dosah důvěřivých tvorů? Víš, jak byla ta hořčice ostrá? Nesmíš si nic brát bez dovolení. Karamel? Hořčice? Proboha, snad si nezapomněla, že dnes děláme rozhovor a focení. Na titulní straně bude Mariana nejlepší kuchařka ve městě. A kdo upeče koláč? Koláč není problém. To umí úplně každý, třeba já. No třeba on. No tak pojď, jdeme, prosím. No tak dobře. Můžeš upéct sýrový a cibulový. A pozor, nespleť to. Jen se neboj, přece mě znáš. No právě, toho se bojím. Já jsem kuchař. Všichni mi říkej velmistr kuchař, pán hrnců, král pánví, šéf kuchař Trablík. No jasně, nejdřív těsto, to je hračka, jdem na to. Vypracuju, nech mě těsto, pust mě těsto, tak ty... Složité. Nechám to radši Marianě. Radši zůstanu u toho, co mi jde nejlíp. A můžeme? Já ani nevím, kde začít. Posluchače zajímají tvé osvědčené postupy. No, kuchař by měl být pořád na nohou. Ahoj, Mariano. Co? Ty nejsi Mariana. Cože? Jsem její zástupce, víš? A teď peču koláč. Ty umíš vařit? No, Mariana mi zadala upéct koláč, takže samozřejmě. A jaký koláč se zrovna chystáš péct? To nepoznáš? S masem. Ten mám nejradši. Nechceš, abych ti pomohl? Jsem jediný, komu Mariana věří. No dobře, tak mi pomoz. Já jdu zkontrolovat džem. A? Vlas. Kuchař by se měl držet pravidla všeho s mírou a dobrého pomálu. Zachovat si chladnou hlavu, zůstat klidný, nespěchat a nikdy se nerozčilovat. Tak, co říkáš?
No, pěkný. Pod mým odborným vedením se naučíš vářit. Tak to dáme do trouby. Ne. Já sám, kamaráde. Ty běž ven. A vrať se za hodinu. Ale já to chci ochutnat. Mariano. Kde je Mariana? Dělá rozhovor s Katkou a tak mi dovolila, abych upekla koláč. Jdeš mi pomoct? Ano, to víš, že jdu. Tak jo, recept je na stole. Je opravdu moc důležité všechny přísady najemno nakrájet. Vyžaduje to velkou trpělivost a zručnost. Zelí na tenké nudličky a najemno nastrouhat mrkvi. Kuchyň musí být vždycky vzorně čistá. Základem úspěchu je pořádek, vzorný pořádek a pečlivý výběr ingrediencí. A ještě něco. Gurmánská kuchyně je i zdravá. Ne moc cukru, sladkostí nebo čokolády. Na to dobrý kuchař nikdy nezapomíná. Řekl bych, že je čas dát tě do trouby. Dáme to na čin navíc, ať můžem co nejdřív jíst. Je. To je asi vše. A stop. Díky, Mariano. Není zač. A teď už vážně musím jít. Mám předtuchu, že se něco pokazilo. Můj koláč. Jak vypadá můj koláč? Vidíš, všechno v pohodě. Trabí vždycky drží slovo. Co všechno jste do něj dali? Maso a taky jablka. A nezapomeň na zelí. A čokolád. Všechno dohromady? Do jednoho koláče? No a co? Proč péct víc koláčů? Stačí jeden. To je super tajný recept šéfkuchaře Trablíka. Tak co? Kdo ochutná první? Zrovna jsem si vzpomněl, že mám nutnou práci. A já nevypnu elektrickou pilu. A já nemám hlad. Vůbec. Když nikdo nemá hlad, mám čas upéct pořádný koláč. Kdo mi chce pomoct? Já! Jsem báječný kuchař. To je teda... To je hnusný. Mariano, nemám být odměněný aspoň za snahu? No jasně. Ty už si svou odměnu dostal. Ještě štěstí, že Trablík měl ty svoje super tajné recepty. Byli jsme o hladu, ale za to jsme se nenudili. No jasně! Kdo tady zhasnul? A to se říká šéfkuchař? Navíc, ať můžem co nejdřív jíst. Našim dětem, kulinářům.